jedu na dovolenou konečně, takže dneska nebudu tím rozlobeným trenérem, ale jenom v tom případě, pokud máš ve svém dovolenkovém plánu taky ty zakomponováno běhání anebo aspoň trochu cvičení. Pomalý běh, svižná chůze, alespoň trochu cvičení na pokoji. 10, 15, 20, 30 minut stačí na zachování tvé kondice. Věděla jsi, že běžná populace na dovolené přibere 1, 2, 3 kilíčka, někdo i víc? Takže zamysli se nad tím a na dovolené se hýbej, prostě běž.